Čau lidi, jak už jsem říkal v předchozím videu, tak jsem měl menší nehodu. Najel jsem na šutr, ten mi udělal díru do vany. Bohužel po zjištění mám i křuplý trošku nárazník, což jsem asi nevychytal. No, nárazník jsem svařil, bohužel jsem to nenatočil, nenapadlo mě to v prvním chvíli, ale ukážu vám to, jak je to svařený. Je to v domácích podmínkách pájkou, kde prostě tou pájkou uděláte do těch plastů, co jsou mezi sebou, jak kdyby, tak je přilnete na sebe, uděláte mezi ně dírku a vezmete kousek dalšího plastu a ten do toho vmačkáte. Ten plast, co je rozstavený okolo, s tím plastem, co do něho vmačkáte, krásně zavaří. Potom přebrousit, hodit kit, nějaký hrubší na vyplnění větších míst, zase přebrousit. Pokud je to dobrý, tak už vyplňovat hladkým kitem. Takže prostě jenom na menší drážky, aby to bylo fakt krásně v rovině. Kit nanášíte potom tak dlouho, dokud se vám nahmat nebude zdát, že už je to krásně zabroušený, krásně hladký a hlavně v rovině nebo v obloučku, jakým potřebujete. Takže nejdřív vám ukážu, co a jak. Toto video krátky bude vidět na laku, kde se to celý odchlíplo. Takže tam je vlastně kdyby takový zub. Potom tam je ukázka zavařeného místa. Je to prostě nahulváta a všechno tohle se musí zbrousit. Tak, máme zabroušený a jdeme kitovat. Kit použijeme opravdu na hlubší díry. Takže něco se skelným vláknem a podobně. Já používám kit, který se používá na kasly a je to s pozinkem. Hrubý kit nanesen a jdeme ho vybrousit. Tak, a teď jdeme na jemný kit. Já opět používám na kastly a je to kit s pozinkem. Ten budeme nanášet a brousit tak dlouho, dokud se nám nebude zdát, že to máme krásně v rovině, krásně v obloučku nebo podle svýho tvaru, který potřebujeme.